Výborně. Kaničku. Jsou taky nějaké velké, že jo? Maxi, čelem, čelem, Maxi, pojď! Kluci, nedejte se, šup! A jeden! Běž, Maxi, výborně! Maxi, výborně! Výborně, výborně! Běžte, kluci! Maxi, Dimitr! Jirko! Nečekej!
Jirko, šup. Pořádně. Jiří. Milane, co děláš? Ještě druhá. Jirko, dopředu, dopředu. Jirko, přijdi. Výborně. Já mám řemen. Ty víš co? Za tohle to ty víš co? Tak nic nedostaneš, nic. Jedeme, lokotka! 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 Výborně, Maxi! A utíkej! Jirko, dí! Zaber! Pozor, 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 odkopni! A na druhou, Jirko, na druhou, pojď! Jižo, Jižo! Komu jsi to hodil? Jdi do něj! Ještě! Pojď to daleko! Vykopni to! Výborně! Výborně, Maxi! Jirko, vemu to. A dávaj, nespadně, jo. Jiřo, jdi do ní! Už máš! Výborně, Maxi! Pozor! Pozor! Jirko, Jirko, tak! Jirko, jde, jde, jde! Dobrý kopej! A pořádnou! Před bránou! Tak ve trůnici. Úplně skoro do brány. To asi všude stále. Půjdete v jednu věc. Nemůž běj hrát. Jde. Můžu nás to taky tady. Už můžu. Protože my dobře, Maxi. Hezky, hezky. Sám ještě. No, ještě. Juri, pojď tady. Juri, dělej. No. Dí, dí, dí. Nebo vaše úlohy, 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 nebo no, jak to vypadá s tím prací? No, tak on se těší, dobrý. Tak, ale taky nek už jede. Dobře. Hezky, hladí! Zkus! Vy to ještě můžeš jít 3 metry. Výborně! Buďte tvrdí, kluci! Maxi, dobře. Ještě zaber. Zaber, Maxi. Ne. Tatínek už jede. Už jede tatínek. Tady pojď dozadu. Dozadu. Dosti. Můj tatínek. Tak pojď. Tak pojď.
A koukejte, kluci! Na balon! Ne! Aha, no tak vidíš, na chvilku tady bude. Jsi právě nevěděl, jestli to mluví na mě, ne? Jo, mluvil, no. Já jsem soustředěná. Jirko, nestoj! Daleko. Ještě před ránu, kluci! Šup! Ty se dám před bránu, než ukážu cenu práce na bránu. A ten ránu běžte na ten roh, Jirko! No, ale napříte Arzenál, že ano, slapá. Maxi, dobře! Ruka! Zase nám brankařník se... Musíš koukat! Tak mu to máš jít více věc. Umíš si tu, Jirko! Rozdí, pojď! Jirko, taky bráníte! Ne! A jeden! No zavřu na ně, lokotka! Zaber! Pro! Jo! Jo! Zaber ještě! Rejs! Výborně! Ale byla akce. Juris jo! Do prčic! Ale hlavně se hlásí, ty jo. Jirko! Pořádně! Musíš! Zaber! Jděte do něj! Výborně! Max, hezky, výborně! Juri, jdi do ní! To souboje! Neboj se! Neboj se kopnout! Jardo! A dělá! Jardo! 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 Jardo!
jsem dělal ostatní gol. Dobře, dobře. A jedeme o kopka. Maxi, zabe, majet. Nebuď
Zaber, Juri! Dobře. Hráče. Juri! Tady Juri má. Tamhle. Pozor! Ještě! Znovu! No, Juri! Nebo teď jde. Nebo teď jde.
A tak tady víš, jak... Přestaň. Normálně se chovej, co ty děláš? Dobře, dobře. Tak běž, Juri, to kopnou. Ne všechny. Jeden chodí s Maxem do školy, do jedné třídy. Ty kamarádi. Ta dvojka. Neboj se. 2009. Neboj se. To už pak budou kecy v pondělí ve škole. Tohle. Má novýho kamaráda tady. Jo, takhle. Ještě Max. Na návštěvu, že máme jít, jo. Pojď od balonu! Máte návštěvu pozvanou. Co, jo, aha. To je normálka u nás. Běž tam, běž tam! Běž mu, běž mu! To nebude, nepůjde. Ale uklidni se. Oběž! Tady to jsou už tři fotbaly. Pojďte! Bojuj, bojuj, dobře! Co proč? Proto, protože... A co si děláš? Nemůžeme jít hned na návštěvu někam, ne? Prosím tě, ty. Blázinku. Hele! Teďka ani nebudem doma! Dáňu má revolní! Jirko! Tam pan trenér. To je paní manžel, ten by tak dal. Ten by tak dal. Jirko, neboj se! Víš? No! A gol! Go! Jo!
zápas, ty, že nepřijedou. Už ale počkej. Půjdem. Nemáš sračku. Musíš počkat. No, uklidni to. Nebo to auto, co jsem vzal do auta, to bylo vyhodit. Já jsem ti auto sebou.